Teď tedy pojďme na děvčata, bude to zápas Muay Thai, je vypsán ve váhové kategorii minus 52 kg a boxovat budou děvčata na 3x3 minuty. Proti sobě nastoupí reprezentantka České republiky a reprezentantka Švédska. Do rohu modrého přichází švédská reprezentantka Teresa Gunnarsson! Teď pojďme ukázat Švédce, kdo je tady doma, a přivítejme bouřlivým potleskem její soupeřku, která přichází do protilehlého červeného rohu. Reprezentantka Aplik Muay Thai Praha, Czech Republic. Alexandra Jursová! Dámy a pánové, prosím o obrovský potlesk, do ringu právě teď vstupuje Alexandra Jursová! Tak a ještě jeden potlesk prosím pro naší slečnu rozhodčí, která se poprvé dnes představuje. Je to Aneta Chmelová. Dobrý večer, Aneto. Zápas je tedy vypsán ve váhové kategorii minus 52 kg a děvčata budou boxovat na 3x3 minuty. První kolo. Thank you.
První kolo je za námi, zápasu mezi Terezou Gunnarsson a Alexandrou Jurcovou. Pojďme se zaměřit na boxerku, která je v červeném rohu. Její 28 let reprezentuje Aplik Muay Thai Praha. 51 kg, 163 cm, v ringu 15 zápasů, 8 vítězství a dvakrát dokázala zvítězit KO. Jejím trenérem je nám tady v Plzni velice dobře známý Jirka Appeltauer. Dámy a pánové, potles pro borce v červeném, nebo pro borkyni v červeném rohu. Alexandra Jurcová. Sekundanti z ringu, coaches out. Coaches out, please, fajte se do venu, prosím, borci do středu. Druhé kolo. Tak vidíte, že ve druhé části večera se nám začínají hromadit knockouty. Tohle byl, jestli jsem dobře počítal, ten druhý dnešní. Takže sami jste viděli dobře, jak dopadl tento zápas. Já poprosím tedy ještě obě dvě boxerky do středu. Fighters in the middle. Do středu. Dámy a pánové, KO ve druhém kole
se vítězkou tohoto zápasu stává boxerka z rohu modrého Terese Gundason. Obrovský potlesk ale i pro českou reprezentantku Aplik Muay Thai Praha Alexandru Jursovou. Čata výborně. A teď, dámy a pánové, velká čest, abych se postavil vedle pána, který je po mé pravé ruce. A vy ho teď už dobře vidíte, staví se teď na společnou fotografii, protože tímto pánem není nikdo jiný než olympijský vítěz Mexika z roku 1968 v libovolné malorážce na 50 metrů a otec Kateřiny Emons, pan Jan Kůrka! Olympijský vítěz z roku 1968 z Mexika předává pohár a ceny pro vítězku tohoto zápasu. Terese Gundason reprezentuje švédský Holstad. Tak fotografie, společná fotografie, která v archivu bude zaujímat určitě čestné místo. Určitě ještě jednou potlesk, olympijský vítěz roku 68, Jan Kůrka. Dobrý večer.